Druhá světová válka, část 26. Druhá světová válka v Evropě už konečně skončila. Při následné postupimské dohodě vítězných mocností, která mimochodem také určovala státům vysídlit nalezlé Němce zpět na svá území, bylo doporučeno japonskému císařství kapitulovat a přestat se zabíjením. Byl to však problém. Vítězné mocnosti, neboť se již o tom jednalo, požadovali trestní stíhání všech válečných zločinců a v případě Japonska i císaře Hirohita, což Japonci striktně odmítali a proto bojovali i nadále. Pokud by především Američané nepožadovali zatčení japonského císaře a jeho postavení před soud, mohla i válka v Tichomoří skončit stejně jako v Evropě. Po skončení války v Evropě USA 6 měsíců intenzivně bombardovali Japonsko. Bylo zničeno více či méně 67 japonských měst. Ale japonská vláda i přesto odmítala přijmout ultimátum nařízené postupimskou deklarací. V případě, kdyby Američané souhlasili s tím, že postaví před mezinárodní soud všechny japonské válečné zločince a že jich bylo hodně, ale císaře Hirohita nikoliv, nehrálo by to totiž Američanům příliš do not. Již v době ukončení druhé světové války v Evropě bylo v USA prezidentem Harry Trumanem schváleno použití atomových zbraní, jejichž vývoj a výroba se blížila ke konci. Podle původních plánů chtěli mít Spojené státy atomovou bombu hotovou před koncem války v Evropě a hlavně ji chtěli použít, aby světu ukázali, kdo pomocí této zbraně bude světu vládnout. A právě použití atomové zbraně bylo příčinou, proč Američané tvrdošíjně trvali na trestání japonského císaře, protože věděli, že na to Japonci nikdy nepřistoupí. Jim se prodlouží válečné období, atomová bomba se dokončí a svrhne se na některé z japonských měst. Důvod pro svržení strašlivé bomby byl pro USA typický. Uváděli, že jinak by museli Japonsko dobývat obvyklými zbraněmi, což by stálo životy mnoho amerických vojáků, ale i japonských civilistů. Zkrátka, Američané chtěli atomovou bombou zastrašit již tehdy Sovětský svaz. Vždyť Winston Churchill okamžitě po konci války Trumanovi a de Gaulleovi navrhoval okamžitě pokračovat ve válce proti Sovětskému svazu. Jenomže ani Truman, ani de Gaulle nechtěli o pokračování války s nejsilnější armádou světa, s rudou armádou, ani slyšet. A tak svržení obou atomových bomb byl faktický počátek vzniku studené války mezi následnými bloky světové politiky. Do současné doby, kdy je na Zemi tolik jaderných zbraní, že by zničili celou planetu 7x, jak vypočítali vědci, bylo použití atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki jediným použitím atomových zbraní přímo ve válce. Pro den 6. srpna byla Hirošima hlavním cílem první atomové mise. Alternativními cíly byla města Kokura a Nagasaki. Tím, kdo první v historii lidstva schodí na obyvatele strašlivou zbraň, byl vybrán letoun B-29, létající pevnost s názvem Enola Gay. Tuto přezdívku letadlu dal velitel letadla a první pilot Paul V. Tibbets podle jména své matky. Letoun byl speciálně upraven pouze pro atomové bombardování. Bylo odebráno všechno pancéřování, zůstaly jen 3 kulomety, zadní dvojče a jeden záložný přenosný kulomet, a protože letadlo mělo nést obrovskou zátěž, měl nádrž naplněnou pouze 7000 galony namísto obvyklých 7400 galonů. Letadlo muselo být lehčí a obratnější, protože po schozu Pumy musel letoun nasadit 155 stupňový obrat a vysokou akceleraci, aby stačil uniknout smrtící tlakové vlně.
Při tomto obratu měl zadní střelec, byl to Karen, pořizovat fotografie atomového hřibu a následně zpustošeného města. Posádka letadla byla pečlivě vybíraná a až neuvěřitelně prověřována, protože se jednalo o nejvíce utajovanou misi celé druhé světové války. O tom, že letadlo ponese atomovou zbraň, věděl z posádky pouze velitel Tibbets a navigátor Van Kirk. Do posádky byl zařazen i radiolokační specialista Besser, který také věděl účel celé mise. Podílel se totiž již celý rok na návrhu svržení atomové bomby a měření jejich účinků z paluby letadla. Proto byl Besser velice častým návštěvníkem v Centru atomového výzkumu v Los Alamos. Již z tohoto faktu zcela jasně vyplývá, že Američané byli 100% rozhodnuti atomovou bombu použít a proto museli válku s Japonskem prodlužovat tak dlouho, než byla celá atomová operace a svržení obou bomb 100% připravená. Na palubě se o bombu starali plukovník Pearson a poručík Jepson, jejichž úkolem bylo po startu letadla do bomby vložit konvenční výbušniny, které iniciovaly vlastní jadernou explozi a byly předtím z bezpečnostních důvodů z bomby vyjmuty. Jepson později bombu odjistil jen 30 minut před dosažením cíle. Velitel Tibbets vysvětlil podstatu celé mise zbytku posádky až v době, kdy již letoun mířil k Hirošimě. A kdo tedy tvořil posádku letounu? Enola Gay? Velitelem a prvním pilotem byl již zmiňovaný plukovník Paul V. Tibbets. Druhým pilotem byl kapitán Robert A. Lewis, bombometříkem byl major Thomas Fairbairn, kapitán Theodore Dutch, Van Kirk byl navigátorem, dále tam byl již zmiňovaný radiolokační důstojník, poručík Jacobs Besser, radistou byl poručík Richard Nelson, velmi důležitým členem posádky Enola Gay byl plukovník William Sterling Pearsons, námořní expert na výbušniny. O kontrolu elektronických obvodů Pumy se staral poručík Maurice R. Jepson. Palubním technikem byl seržant Wyatt Tewsbury. Pomocníkem palubního technika a střelcem byl seržant Robert H. Schumert. A jedna veliká zvláštnost posádky Enola Gay byl další střelec, seržant Joe S. Stiborik. Jehož rodina pocházela ze Žďáru nad Sázavou. Posledním členem posádky byl zadní střelec George Bob Karen. Byl to první člověk na světě, který uviděl atomový výbuch v Hirošimě a její následky. Enola Gay vzlétla z letecké základy na ostrově Tinian a během letu byla doprovázena dalšími dvěma letadly B-29. Byl to The Great Artist, jemuž velel major Charles V. Sweeney, a další B-29, který v době více než 6-hodinového letu na Hirošimu neměl jméno, ale který byl později pojmenován jako Necessary Evil, což znamená česky nutné zlo. Velel mu kapitán George Marquardt a toto letadlo sloužilo jako fotografické letadlo. Po vzletu z Tinianu se kvůli utajení letadla oddělila a setkala se až nad Iwo Jimou ve výšce 2440 metrů. Odtud se pak společně vydala na Hirošimu. Když dorazila k cíli, byla obě letadla ve výšce 9855 metrů. Asi hodinu před bombardováním zachytil japonský radar americká letadla blížící se k jihu Japonska. Okamžitě byla odeslána výstrava do mnoha měst, včetně Hirošimy. Radiolokátor v 8 hodin v Hirošimě určil, že počet blížících se letadel je velmi malý, pravděpodobně ne víc než 3, a byl vyvolán letecký poplach. Japonci v té době již měli tak katastroficky málo pohonných hmot, že se rozhodli neposlat stíhačky proti tak malému počtu letadel. Byla to tragická chyba. Jen civilní rádio vysílalo výstrahu a upozornění, aby se lidé schovali do leteckých krutů. Nebylo jim to
mnoho platné. Japonci se ale spíše domnívali, že se jedná nejspíše jenom o letecký průzkum. Bylo 8 hodin, 15 minut. Přesně podle plánu. Když byla atomová bomba nazvaná Little Boy, tedy chlapeček, naplněná 60 kg uranu 235, schozena z letadla a 57 sekund padala k předurčenému místu expoze ve výšce asi 600 metrů nad městem. Vzhledem k tomu, že vál poměrně silný vítr, nebyl zasažen cílový bod, kterým byl most Aioi, ale výbuch nastal nad 240 metrů vzdálenou klinikou Shima Surgaiso. Výbuch byl rovnocenný asi 13 kilotunám TNT. Zbraň U-235, tedy uranová bomba, byla vědci považována za velmi neúčinnou, protože štěpení proběhlo pouze u 1,38% materiálu. Oblast celkového zničení po výbuchu bomby byla v okruhu 1,6 km od epicentra a následní zničující požár vypukl v okruhu 11 km. Před svržením bomby Američané odvádovali, že 12 km čtverečních města bude zničeno. Japonské úřady později uvedly, že 69% budov ve městě bylo zcela zničeno a dalších 7% jich bylo vážně poškozeno. Okamžitě bylo při výbuchu zabito 70 tisíc až 80 tisíc lidí. Přesný počet určit nešlo, protože se mnozí lidé doslova vypařili a zbyl po nich jenom stín na zemi. Takže počty byly odhadnuty podle dřívějších sčítání. Historikové se však spíše kloní k vyššímu číslu. Z těch mrtvých 80 tisíc lidí bylo 20 tisíc vojáků, o nich se ví, dle vojenských záznamů, že v době výbuchu sloužili v Hirošimě a po výbuchu se již nikdy nepřihlásili. A dále se pak jednalo o více než 20 tisíc korejských dělníků. Zbytek náležel místní populaci. Jinak řečeno, výbuchem bylo okamžitě zabito 30% obyvatel města a dalších 70 tisíc lidí podlehlo zraněním velice rychle. Přitom přes 90% lékařů a 93% zdravotních sester, tolik potřebných po výbuchu, bylo okamžitě zabito, protože většina z nich se nacházela v centrální oblasti města, která byla nejvíce postižena. Američané schazovali ze vzduchu civilistům ve 12 městech Japonska varování před možným obrovským výbuchem. Obyvatelé Hirošimy však nedostali žádné oznámení o možnosti schození atomové bomby, a to i přesto, že Hirošima byla od samotného počátku číslem 1, cílem číslo 1. Zkrátka, Američané museli vyzkoušet, co atomová bomba dokáže udělat za paseku. A co se dělo v Japonsku? Pro Japonce byla atomová bomba v Hirošimě šok. Nečekali to a ani netušili, stejně jako svět, jakou hroznou zbraň Američané vyvinuli. Těsně po výbuchu si všiml řídící operátor vysílací společnosti, že stanice v Hirošimě vůbec nepřijímá signál. Zkusil proto jinou, tentokrát telefonní linku, ta však ale také nefungovala. To bylo těsně po výbuchu. Asi o 20 minut později zjistila tokijská telegrafní stanice, že přestal pracovat hlavní spoj severně od Hirošimy. V zápětí, kdy se kontrolovalo spojení, přišla od malé stanice 16 km vzdálené od města neoficiální a zmatená zpráva o hrozivé explozi v Hirošimě. Všechny tyto zprávy byly pak neprodleně odesílány do císařského generálního štábu. Snažili se i vojáci. Vojenské základny se opakovaně pokoušely dovolat se vojenské řídící stanici v Hirošimě. Z naprostého a kompletního mlčení celého města vznikl na velitelství ohromný zmatek. Věděli, že se žádný velký útok nepřítel nevyskytl a tři bombardéry nemohli přece způsobit mlčení celé oblasti. Velitelství též vědělo,
že v Hirošimě nebyl ani v žádný velký sklad výbušnin, jehož eventuální výbuch by mohl zničit tak velkou oblast. Proto dostal jeden mladý důstojník rozkaz i hned odletět do Hirošimy, přistát tam, provést průzkum a vrátit se do Tokia se spolehlivou informací o situaci ve městě. Všeobecně se nic nevědělo, ale krátce po explozi již vznikla žeptanda, že město bylo kompletně zničeno. Důstojník i hned odletěl do Hirošimy. Když byl v letadle asi 160 km od města, viděl, stejně jako pilot a posádka, ohromný sloupec kouře. Bylo jasné dopoledne a zbytky Hirošimy byly stále ve velkých plamenech. Když letadlo dorazilo nad město, nevěřícně kroužilo nad ním. Ohromné spáleniště stále hořelo. Vše, co vůbec zbylo, bylo pokryto těžkým mrakem kouře. Hledali místo přistání, ale ve městě to nebylo možné. Letadlo proto přistálo jižně od města, nejblíže, co to šlo, a důstojník i hned podával informace. V Tokiu se okamžitě začala organizovat pomoc. Dne 8. srpna 1945 americké noviny oznámily, že vysílání tokijského rádia popsalo zkázu Hirošimy takto. Prakticky veškeré žijící věci, lidé a zvířata byly doslova sežehnuti zaživa. A byla to pravda. Podle poválečných odhadů výbuch v Hirošimě okamžitě zabil, jak jsem říkal, až 80 tisíc lidí. Odhad úmrtí následkem výbuchu do konce roku 1945 v důsledku popálenin, ozáření a dalších následků výbuchu se zastavil mezi čísly 90 až 140 tisíc lidí. A opět se především japonští historikové kloní spíše k vyššímu číslu. Některé odhady uvádí, že do konce roku 1950 zemřelo na následky výbuchu dalších až 200 tisíc lidí a do roku 1990 další 10 tisíc lidí zemřeli na rakovinu, z nichž bylo 9% úmrtí na leukémii z důsledku ozáření. Byli však i takoví, kteří přežili, i když byli blízko epicentra výbuchu. Již tehdy se i v Hirošimě totiž stavěly velmi pevné budovy technologií, která odolávala častým zemětřesením v Japonsku. Jednou z takových budov byl i moderní motorest, jen 100 metrů od epicentra, a vydržel. A v suterénu této stavby přežil i Eizo Nomura. A přežil i další člověk, Akiko Takakura, který se v době výbuchu v budově nově postavené banky, která se nacházela jen 300 metrů od epicentra výbuchu, a on se nacházel ve sklepě. Další lidé přežili v hirošimském prefekturálním paláci. Dnes je tato budova známa jako Genbaku dóm, neboli dóm atomové bomby. I tento palác v podzemí zachránil několik lidí, i když byl jen 150 metrů od epicentra výbuchu. Dům byl ponechán tak, jak byl, a je pojmenován jako hirošimský památník míru. Byl, a to je zajímavé, tento dům postaven českým architektem Janem Lecelem. Název památníku byl uznán i UNESCO v roce 1966, a to i přes protesty USA a Číny, že i jiné státy Asie utrpěly mnohem větší ztráty a utrpení rukou Japonců. Po bombardování Hirošimy prezident Truman oznámil, že, a teď cituji, prosím, pokud teď nepřijmou naše podmínky, mohou očekávat z nebe padající zkázu. Dne 9. srpna 1945 oznámil světu sovětský minister zahraničí Vjačeslav Michajlovič Molotov, že Sovětský svaz dne 5. dubna 1945 zrušil smlouvu o sovětsko-japonské neutralitě a téhož dne, 2 minuty po půlnoci, zahájil sovětský pěší pluk, tankový prapor a letectvo útok na Japonsko. O 4 hodiny později dorazila do Tokia zpráva, že Sovětský svaz vyhlásil japonskou válku. Veřejnost následkem Hirošimy i tohoto útoku
propadla panice. Vedení japonské armády proto začalo chystat vyhlášení národního válečného zákona s podporou ministra obrany Korečika a Namiho, jenž měl sloužit k tomu, aby zastavil všechny, kteří by se pokusili uzavřít mír. Svět zná i slova druhého pilota Enola Gay, Roberta Luise, když z letadla viděl zkázu města. Řekl, můj bože, což jsme to jenom udělali? A pak v tom letadle nastalo ohlušující ticho. Posádka B-29, která schodila atomovou bombu na Hirošimu, se nikdy se svým činem, byť jako vojáci jenom plní rozkaz, nikdy nevyrovnala. Nechyběly ani sebevraždy svědomí. I česká stopa nad Hirošimou, Joe Stiborik, po válce o své účasti na Hirošimě nikdy raději nehovořil. I když později tvrdil, že bezesnými nocemi jako zpočátku už netrpěl. Své dceři jen říkal, že tu špinavou práci musel někdo udělat. Joe Stiborik zemřel v Rockdale 30. června 1984. Dcerám zanechal ve svém vojenském kufru výstřižky novinové a válečné medaile. A tak klíče. Dostal je od prvního pilota Enola Gay se slovy zahoď je. Nechci je už vidět. Byly to klíče od B-29 Enola Gay. Město Nagasaki bylo jedním z největších mořských přístavů v jižním Japonsku a mělo významný podíl na válečné výrobě. Nacházely se tam továrny na výrobu munice, leteckých komponentů, zbrojních komponentů, stavěly se zde válečné lodě, včetně výzbroje, a vyráběly se zde potřeby pro pozemní armádu a další zbrojní podniky. Na rozdíl od Hirošimy zde nebyly moderní betonové budovy odolávající zemětřesením, ale většina budov, ale i továren, byla postavena ve staromódním japonském stylu. Jednalo se o dřevěné stavby, buď s omítkou, nebo i bez ní, a dlaždicovými střechami. Nagasaki se mohutně rozrůstalo bez jakéhokoliv urbanistického plánu. Obydlí byla stavěna hned vedle továren, a to tak blízko, jak to jen šlo. Protože údolí, ve kterém se Nagasaki nacházela, nebylo příliš rozsáhlé. Před atomovým výbuchem nebylo město nikdy cílem rozsáhlého bombardování. Nicméně v rámci zkoušky dne 1. srpna 1945 se nad městem objevilo několik létajících pevností B-29 a schodilo pár konvenčních bomb. Další pozorovací letadla pak pořizovala fotografie, aby američtí odborníci mohli odhadnout účinek atomové bomby. Tehdy byly vyhozeny do povětří loděnice a dokové oblasti na jihozápadě města. Několik bomb zasáhlo i továrnu Mitsubishi Steel a Arms Works, kde se vyráběla munice ve velkém množství. 6 bomb dopadlo 1. srpna i na areál lékařské univerzity, na nemocnici, kde zahynulo mnoho lékařského personálu, samozřejmě včetně pacientů. I když byly škody relativně malé, přece jenom mělo bombardování 1. srpna jeden velmi důležitý efekt. Bomby donutilo mnoho lidí, převážně matek s dětmi ve školním a předškolním věku, aby opustili město a ve velkém množství se masově evakuovali na venkov. Díky tomu dětem jejich rozhodnutí zachránilo život a zároveň se ve městě výrazně zmenšila populace, jelikož evakuace byly skutečně masové. Na severu od Nagasaki se nacházel tábor, ve kterém byli britští váleční zajatci, kteří většinou museli pracovat v uhelném dole. Ti, kdož tam byli, se též zachránili a o to atomové bombě se dozvěděli, až když vyfárali na povrch. Ráno, dne 9. srpna 1945, americký Boeing B-29, létající pevnost Boxcare, náležící k 393. bombardovací peruti,
vzlétl s posádkou pod velením majora Charlesa V. Sweeneyho. Na palubě nesl nukleární bombu, pojmenovanou jako Fatman, tedy tlouštík. Hlavním cílem bylo město Kokura. Nagasaki bylo cílem záložním. Plán útoku byl naprosto stejný jako u Hirošimy. Dvě B-29 letěly hodinu napřed jako povětrnostní průzkumníci a další dvě B-29 jako navigační a fotografická podpora mise. Dříve nežli začnu líčit průběh bombardování, ještě jednou se musím zmínit, proč Američané odmítali kapitulaci Japonců již před bombardováním Hirošimy s tím, že Japoncům nedovolili vyjmout z potrestání před soudem jako válečného zločince císaře Hirohita. Pro všechny Japonce byl totiž císař stělesněním Boha na zemi. A raději by celý národ zahynul, než aby dovolil postavit císaře jako vrchního velitele ozbrojených sil císařství před soud, nechali jej odsoudit a nakonec jako válečného zločince dokonce popravit. Na druhou stranu je fakt, že Japonci se během války, především v jejím počátku, chovali většinou naprosto nelidsky. Vzpomeňme jenom na osud čínského Nankingu. Takže obžaloba císaře by byla na místě. Američané nemohli připustit takovou kapitulaci, kterou nabízeli Japonci. A to proto, že v době konce války v Evropě ještě nebyly obě bomby připraveny k použití a potřebovali získat čas. Získali ho a mohli atomové bomby zkusit přímo na lidech a na městech. A proč museli být bomby dvě? Inu, proto, že na Hirošimu spadla bomba s použitím uranu 235. Ale Američané měli i další, právě tlouštíka. A ten byl vyroben pomocí plutonia. Aby vyzkoušeli účinky obou systémů atomových bomb, museli válku s Japonskem maximálně prodloužit, aby mohli vyzkoušet jak uranovou, tak i plutoniovou bombu. A právě tu plutoniovou bombu nesla na palubě létající pevnost. Řeči o tom, že pokud by Američané obě bomby nepoužili, následovaly by dlouhé a krvavé boje na japonské pevnině, byly pouze kamufláží a ospravedlnění se před světem za strašné zvěrstvo, které použitím dvou atomových bomb způsobili. Již před první bombou se totiž vydala ohromná a velmi silná rudá armáda proti Japonsku a to prostě již hospodářsky nebylo schopno se ubránit dvěma velmocem. USA z moře a Sovětskému svazu z pevniny. I kdyby bomby nevybuchly, bezpodmínečná kapitulace by rychle následovala. Ale Američané by přišli o možnost vyzkoušet účinky atomových bomb přímo na lidech a živých městech. Druhým a také nikoliv zanedbatelným faktorem bylo to, že prakticky v průběhu roku 1945 plánovali američtí vojenští strategové rozpoutání studené války proti Sovětskému svazu. A výbuchy dvou atomových bomb byly největším jejich trumfem proti socialistickému bloku, který se již v roce 1945 začínal formovat. A tak 10 000, 100 000 obětí zemřelo jenom proto, aby Američané Sovětům ukázali, že to jsou právě oni, kdo v budoucnu ovládne svět. Že se tak nestalo, je ovšem už jiný příběh. Ale vraťme se k událostem vedoucím ke schození plutoniové bomby na Nagasaki. Když pověstrnostní letadla dorazila do oblasti obou cílů, hlavním cílem bylo město Kokura, záložním pak teprve Nagasaki, hlásili posádky nad oběma cíly jasno. Letadlo B-29, nesoucí bombu, dorazilo na místo učení ke schromáždění letadel a ukázalo se, že třetí letadlo, které neslo název Big Sting, velitele plukovníka Jamese Hopkinse nedorazilo. Boxcare a jeho doprovázející letadla pak na místě kroužila a čekala celých 40 minut, ale Hopkins nepřilétl. A proto se Sweeney rozhodl pokračovat v plnění úkolu bez Hopkinsova letadla. O půl hodiny později
dříve nežli letadla stačila doletět ke Kokuře, město pokryly ze 70% mraky a dokonce tam začalo hustě pršet. Tím bylo za prvé znemožněno přesné zaměření cíle a za druhé nebylo by možné pořizovat dokumentární fotografie pro vyhodnocení účinku pumy. Letadla opět třikrát obkroužila Kokuru a pak zamířila k náhradnímu cíli, k Nagasaki. Tam se objevila v 7.50 a ve městě byl vyhlášen letecký poplach, ale v 8.30 byl odvolán, protože v 10.53 byly vojáky zahlédnuty pouze dvě letající pevnosti B-29 a Japonci opět předpokládali, a to už spadla bomba předtím na Hirošimu, že se jedná pouze o průzkum a proto v dalším poplachu nepokračovali. V 11 hodin podpůrná B-29 The Great Artist velitele kapitána Frederika C. Boka schodila přístroje napojené na padáky. K přístrojům, které měly zaznamenat dění, byl připojen nepodepsaný dopis pro profesora Ryokishiho Sagane, jaderného fyzika z univerzity v Tokiu, který v mládí studoval spolu se třemi vědci zodpovědnými za atomovou bombu v kalifornské univerzitě Berkeley, nutící japonského vědce sdělit veřejnosti o nebezpečí spojené s těmito zbraněmi hromadného ničení. Jen o minutu později, tedy v 11 hodin 1 minuta, se v mracích nad Nagasaki objevila trhlina, dovolující bombometčíkovi kapitánu Kermitu Behenovi zahlédnout požadovaný cíl. Bomba Fatman, obsahující 6,4 kg plutonia 239, byla schozena do průmyslové části. Padala 43 sekund do předpokládané výšky 469 metrů nad městem, kde měla vybuchnout. Bomba však dopadla téměř o 3 kilometry dál, než se čekalo, a výbuch tak byl omezen v údolí Utrakemi a hlavní část města ležící v kopcích byla skryta za horami. Následná exploze byla rovna asi 21 kilotunám TNT a vyvolala teplotu odhadovanou na 3900 stupňů Celsia a vítr o odhadované rychlosti 1005 km za hodinu. Tedy byla dvakrát tak silná, téměř dvakrát tak silná jako Little Boy. Počet okamžitě zabitých se odhaduje v rozmezí mezi 35 až 40 tisíci lidmi. Například v muniční továrně Mitsubishi bylo ze 7,5 tisíce japonských zaměstnanců okamžitě zabito 6200, včetně studentů. V dalších továrnách města byly okamžitě zabity 17 až 22 tisíc japonských dělníků a 2000 nuceně nasazených korejských nevolníků. Zemřelo i 150 japonských vojáků. Do konce roku 1945 zemřelo v Nagasaki celkem 60 až 80 tisíc dalších lidí. Bomba ale zabíjela i vlastní vojáky. 8 válečných zajatců zemřelo prokazatelně následkem bomby, dalších 13 zajatců se nikdy vůbec nepodařilo najít. Ale je také známo několik lidí, kteří přežili bombardování Hirošimy, pak odešli do Nagasaki a přežili bombu i zde. Strašlivá tragédie, která vinou Američanů postihla Hirošimu a Nagasaki, však neměla být poslední. USA měly v době svrhnutí obou atomových bomb připravenou již další. Hodlali ji použít ve 3. srpnovém týdnu a s dalšími třemi bombami bylo počítáno na září a říjen roku 1945. Už 10. srpna 1945, tedy po Hirošimě i Nagasaki, psal vojenský ředitel projektu Manhattan generál Leslie Krauss vzkaz náčelníku štábu USA generálu George Marshallovi, že další bomba je připravena k doručení při prvním vhodném počasí 17. nebo 18. srpna. A náčelník Marshall mu odpověděl toto. Nemůže být schozena na Japonska bez výslovného vyjádření prezidenta.
Ministerstvo obrany poté zahájilo diskuzi o uchování bomb ve výrobě, dokud nezačne operace Downfall, což byl plán na vylodění v Japonsku, pokud by i po svržení dvou atomových bomb Japonsko nekapitulovalo. A náčelník generálního štábu USA opět psal, cituji, nyní je problém, pokud Japonci nekapitulují, zda pokračovat s bombardováním pokaždé, když se bomba vyrobí a poté ji schodíme, nebo jestli počkáme a poté je schodíme všechny v krátké době. Ne všechny v jeden den, ale v krátkých přestávkách. A také musíme vzít v úvahu, jaký cíl sledujeme. Jinými slovy, neměli bychom se spíše soustředit na cíle, které nám nejvíce pomůžou k invazi, než na průmysl, morálku, psychologii a podobně. Raději taktické využití, než jakékoliv jiné. Následky atomového bombardování přiměly japonskou stranu k urychlenému vyjednávání podmínek kapitulace. Americká strana však až do 9. srpna 1945 trvala na čtyřech podmínkách kapitulace. Týden přikázal císař Hirohito, aby rychle dal vše do pořádku. Tím mínil kapitulační podmínky a dodal, protože i Sovětský svaz nám vyhlásil válku. Japonský generální štáb, ale i sám císař Hirohito moc dobře věděl, že čelit síle ohromné vojenské síle Sovětského svazu a současně stejně ohromné síly USA, podpořené ne navíc jadernými zbraněmi, by vedlo ke zničení celého Japonska. Proto císař svolal konferenci, kde oprávnil ministra zahraniční Toogoa informovat Spojené státy, že Japonsko přijme jejich podmínky pouze v tom případě, že deklarace o kapitulaci, a nyní cituji, neudělá žádný kompromis vůči požadavku o výsadě jeho veličenstva jako hlavního panovníka. Ne, 12. srpna Hirohito informoval císařskou rodinu o svém rozhodnutí kapitulovat. Na to přišla informace o spojenců, že nechali požadavek o nedotknutelnosti císařského trůnu v platnosti, takže na to přistoupili. A tak Hirohito téhož dne ve veřejném projevu vyhlásil kapitulaci navzdory některým válečníkům z generálního štábu, kteří kapitulaci zásadně odmítali. Nepřítel má navíc novou děsivou zbraň s takovou silou, která může ukončit mnoho nevinných životů a udělat nezměrnou škodu. Kdybychom pokračovali v boji, nejen, že by to mělo za následek zhroucení a vymazání japonského národa, ale také by to vedlo k celkovému zániku lidské civilizace. Tedy, jak máme zachránit miliony našich občanů? Nebo se snad máme obrátit proti našim císařským předkům? Toto je důvod, proč jsme přijali opatření společné deklarace spojeneckých sil, prohlásil císař Hirohito v rozhlase, když oznamoval kapitulaci Japonska. V písemném přepisu projevu císaře vojákům a námořníkům doručených 17. srpna zdůraznil dopad Sovětského svazu na jeho rozhodnutí o kapitulaci, přičemž vynechal jakoukoliv zmínku o atomových bombách. Po kapitulaci Japonska bylo následně Japonsko okupováno americkou armádou. Například během roku po bombardování obsadilo asi 40 tisíc amerických vojáků Hirošimu a 27 tisíc Američanů obsadilo Nagasaki. A to bez jakéhokoliv ohledu na množství ozáření, na možnost ozáření v důsledku výbuchu atomových bomb. Dne 1. listopadu 1945 pak prezident USA slavnostně oznámil kapitulaci Japonska. 2. září 1945 zakotvila americká bitevní loď v Tokijském zálivu. Na její palubě se nacházel americký generál MacArthur, který očekával japonské vyslance k podpisu kapitulace. A jelikož si MacArthur vždy potrpěl na teatrální gesta, nechal z muzea v Missouri přivést vlajku komodora Pýryho, který v roce 1854 takzvaně otevíral dveře do Japonska Spojeným státům tím,
že pod pohrůžkou palby z lodních děl donutil tehdy japonskou vládu podepsat nerovnoprávnou smlouvu. A právě proto ona vlajka. Bylo přesně 9 hodin 4 minuty 2. září 1945 místního času, kdy podepsal minister zahraničí Mamoru Shigemitsu, zastupující vládu, a generál Yoshijiro Umezu za japonský císařský hlavní stan, poté, co u stolu strávili před zraky všech představitelů spojeneckých zemí 5 minut hanby, kapitulační listinu. Za spojence připojili své podpisy namyšlený a arrogantní Douglas MacArthur jménem Spojených národů, admirál Chester Nimitz za USA, generál Su Yung-chang za Čangajškovu Čínu, admirál Bruce Fraser za Británii, generál K.N. Děrevianko za Sovětský svaz, generál Thomas Brahmy za Austrálii, generál Philip Leclerc za Francii, admirál Konrad Halfrich za Nizozemsko, letecký vicemaršál Leonard Issit za Nový Zéland a plukovník Lawrence Moore Colesgrave za Kanadu. Celý tento ceremoniál trval 20 minut. Poté začali přijímat kapitulaci japonských vojsk představitelé spojenců v různých částech města. Těsně před podpisem kapitulace na palubě americké bitevní lodi Missouri přednesl ještě jeden projev císař Hirohito. V němž boňský Tenno, jak se nazýval mezi lidem, vyzval své podané, aby, a opět nyní cituji, snášeli nesnesitelné a trpěli nestrpitelné. A nyní se dostávám k ohromnému paradoxu. Když po 8. květnu 1945, tedy po konci druhé světové války v Evropě i ve světě s výjimkou války v Tichomoří, nabízeli Japonci kapitulaci s podmínkou, že císařský trůn zůstane ušetřen a císař Hirohito bude i nadále stát v čele země vycházejícího slunce, Američané tento bod zásadně odmítali a bojovali dál. Inu, museli přece na lidech vyzkoušet obě atomové bomby, že? Když už je stály tak ohromné peníze, to za prvé, a za druhé jejich svržení bylo jasnou ukázkou Sovětskému svazu, kdo bude vládnout světu. Ale nyní, na palubě Missouri a po 100 000 obětí atomového bombardování, se v kapitulačním protokolu objevilo, že císař Hirohito bude dál císařem a nebude nikdy povolán k zodpovědnosti za zvěrstva, které se jeho vojáci v tak ohromném množství dopouštěli. Zcela jasně z toho vyplývá, že po 8. květnu Američané prostě kapitulaci nechtěli. Museli vyzkoušet bomby. Ale teď, když už bylo po zkoušce, s naprostým klidem v kapitulační listině ponechali to, co jim tehdy tolik vadilo. Tedy nedotknutelnost císaře a jeho pokračování ve vládě Japonska. Pokrytectví Spojených států se zde projevilo v plné nahotě. Nešlo jim vůbec o konec války s Japonskem. Šlo jim o svržení atomových bomb. Svého cíle dosáhli a na císaři jim už náhle nezáleželo. A když po letech, v roce 1964, stařičký císař Hirohito zahajoval a končil olympijské hry v Tokiu, tak mu vzdávali čest sportovci celého světa. I ti, jejich předky japonští vojáci, tedy poddaní tohoto císaře, za války krutě umučili. Ani to už Američanům nevadilo. Japonsko bylo a dosud je, stejně jako Německo, okupováno, plně podřízeno zájmům USA a o nějaké morální zábrany vzal čert. Domnívám se, že by Američanům také nevadilo, kdyby otevíral olympijské hry v roce 1960 v Římě Benito Mussolini, kdyby žil. A nebo v roce 1972 v Mnichově Adolf Hitler. I ti totiž byli vůdci států, jejichž příslušníci rozpoutali nejhorší peklo na zemi v historii lidstva. Tak jak to, že Hirohito si mohl v klidu dožít?
Na závěr všech pozemních amcí během druhé světové války se podívám na sovětsko-japonskou válku, o které se příliš nehovoří, ale která měla též význam pro kapitulaci Japonska. Váleční střed bývá označován jako operace srpnová bouře, nebo též jako bitva o Mandžusko a začal 8. srpna 1945 vyhlášení války Sovětského svazu Japonsku a skončil bezpodmínečnou kapitulaci Japonska 2. září 1945. Tento střed měl symbolický význam. Rusové jej brali jako odčení potupné porážky v rusko-japonské války z let 1904 až 1905. Až do roku 1944 se na Dálném východě nic nedělo, protože byla v platnosti smlouva sovětsko-japonská. Jenomže jak Rudá armáda vítězně postupovala do střední Evropy, začal mít Stalin zájem na tom, aby Sovětský svaz získal území na Dálném východě, které ztratil právě ve zmiňované rusko-japonské válce počátkem 20. století. V té době měli velký zájem na pomoci proti Japoncům i USA. Zatím nebyla k dispozici atomová bomba a pomoc Sovětského svazu v válce proti Japonsku tak byla velice vítaná. Generální štáb USA věděl, že dobývání Japonska by znamenalo dlouhé boje s velkými ztráty. A tak se na jatské konferenci v roce 1945 Stalin zavázal, že nejpozději do 3 měsíců po ukončení boje v Evropě napadne Japonsko. 8. srpna Sovětský svaz vypověděl v Japonsku válku. Ale již od května 1945 proudili z Německa a z osvobozené střední Evropy jednotky Rudé armády na Dálný východ. Byl to Zabajkalský front s čelem s maršálem Malinovským o síle 650 tisíc vojáků, první dálně východní front pod velením maršála Mereckova, ten čítal 590 tisíc vojáků, a následoval druhý dálně východní front, jemuž velel generál Purkájev. Ten měl 335 tisíc vojáků. Součástí tohoto útočného uskupení byly i jednotky mongolské armády a sovětská amurská flotila. Další silou připravenou k boji proti Japoncům byly i sovětské tichomořské loďstvo o síle 165 tisíc mužů. Proti ním se nacházela v Mandžusku a v Koreji japonská kvantunská armáda generála Otozo Yamady, která čítala více než 1 000 000 mužů. Ale mohla se spoléhat i na opevněné prostory a obranné linie, které však nepokrývaly celou hranici. Ale o tom, jak probíhaly boje v úplném závěru války, právě v rusko- nebo sovětsko-japonské válce, se podívám až příští týden.